pozor, teď. Vidíš, nesmíš to, Šimi, obíhat ty židle moc daleko. To ti ztrácíš čas. No. Stop. Tak, moment. Připravit, pozor, teď. Pěkný kotoul, vidíš to. Pěkně. Jo, honem, šup na nohy. Dobrý. Stop. Tak, teďka to uděláme pozadu, jo? Do piči draho. Tak, 3, 2, 1, teď. Pozadu. No pěkně, to proletělo pěkně. Šimon, to se nedělá. Tak, šup. A stop. Sakra. No, tak. Šimon pozadu, 3, 2, 1, utíkaj. Můžeš se dívat, jako nemusíš to. Musíš se dívat, kam utíkáš. No a tak. A balónem, šup. Ježišmarja. Tak, hodí ho za sebe. No. A pozadu. Ty to nějak divně obcházíš. Dobrý, pojď, tady to uvedí, tady. Šup. No, tam. Ještě poslední branku. Tak a teďka ty můžeš normální kotoul, jo? Pěkně ho udělej. No vidíš, paráda, pak jo neumí. Dobrý, dotkni se, stop. Dobrý.